Také letos se Plzeňský kraj zapojil do tradiční prázdninové štafety. Do 19. ročníku přibyla mezi padesátku turistických cílů i ta méně známá, přesto velmi zajímavá místa. Jedná se o málo navštěvované naučné stezky, rozhledny nebo poutavé přírodní útvary. Zájemci mohou navštívit například naučnou stezku a historický most v Bělé pod Radbůzou, poutní místo Vavřineček, Šumavský Orloj na Hojsově stráži nebo vyhlídku kozí bouda u Zábělé. Více než polovina letošních míst je navíc bez vstupného. Pro zařazení do losování stačí v určeném období od 21. června do konce prázdnin navštívit alespoň 15 míst z uvedené padesátky. Najdete je na stránce stafetaplzeňský Akce se koná pod záštitou Radního pro oblast kultury, památkové péče a cestovního ruchu Liborapicky.